Čauky holky, vítejte u třetího videa 20 minut s Niky. Dneska se zaměříme na střed těla a bříško. Pojďte do toho rovnou, nemáme mnoho času, takže jdeme na to. Začínáme skákáním, aby jsme se zahřáli a pojď se mnou. A dýchej. A pořádně se snažíme vykroutit ty boky do stran, aby jsme je prohřáli. Tak pojď. Dýcháme. A snažíme se co nejvíc se otočit v tom středu těla. Pro koho je to těžké, klidně jede jenom otočky bez skákání a kdo může, tak jede se mnou. Pojď, máš před sebou ještě 30 vteřin. Skvělý. Pojď. První cviky budou zase takové rychlejší, aby jsme se prohřáli pořádně. A samozřejmě budou i cviky, u kterých se vydýcháme. 10. Dýchej. Otáčej a dýchej. 3 vteřiny. A stop. Propleť si ruce nad hlavou, budeme stahovat koleno k loknům. Pojď. Teď. Výdech. Výdech. Nádech. Výdech. A zase se snažím sklopit, stáhnout ve středu těla směrem k tomu kolenu. Představte si, jako kdybyste ze zhora tahali nějaké lano pro vás a snažili se ho stáhnout právě k té noze, kterou zvedáte. Výdech. Ještě máme před sebou půl minuty. Tak pojď. Super. Nezapomínej dýchat. Výdech. Výdech. Pojďte holky, 10 vteřin. Super. Jste dobrý. Poslední na každou nohu. A pojď na další cvik. Půjdeme dolů na podložku. Dáme si plank. Zase ukážu lehčí variantu. Připrav se na lokty a pojď teď. Kdo může, drží se mnou v plenku, zadeček se snažím mít dole zase, nejsem takhle, snažím se být rovně, neprohýbat se v zádech, pro koho je to těžké, pokládá kolena a klidně jenom drží. Kdo může, zvedá se. Nebo zase můžete si mezi tím dát klidně pauzičku, trošku si odpočinout a hned jak budete mít pocit, že už to zvládnete, tak se k nám přidat. A dýcháme. Skvělý. Já se taky začínám už trošku klepat, ale vydržíme to. Už jsme začali cvičit, tak to dotáhneme do konce. Dýchej. Nesoustřeď se na tu váhu, kterou neseš. Soustřeď se jenom na to dýchání. Pojď posledních 10 vteřin. A pojď 5. 4, 3, 2, 1. Pokládám si nohy. Skvělý. Holky, zůstáváme na zemi, natahujeme pravou ruku, zvedáme levou nohu. Nádech a pojď teď. Výdech. Nádech, výdech. Super. Vždycky sklopíme trošku to bříško, když stahujeme loket a koleno k sobě. Pojď. Výdech. Nadechnu a vydechnu. A vždycky, vlastně když se natahuju, tak se snažím trošku kmitnout rukou i nohou, abychom cítili i ten zadek. Tak pojď se mnou. Super. Vydechni. Nádech a vydechni. Pojď. Vydechnu si. Ještě 1/4 minutky. Pak vystřídáme. Výdech. Nadechnu a vydechnu. Skvělý holky. Já už to všechno docela dost cítím. Ještě pojď. A pojď poslední. Super. Střídáme. Dlaně jsou pod rameny, koleno pod kyčlí. Natahuju a jdu na druhou stranu.
Pojď teď, nádech, výdech. Nádech a výdech. Nadechnu se a vydechnu. Při té zátěži, kdy se snažím sklopit trošku to bříško, aby jsme ho cítili. Pojď to vydržet. Skvělý. Ještě vydrž. Nadechni a vydechni si. Hop. Můžem. Trošku si kmitnem nahoře. Skvělý. Držíme, holky, pojďte. 10 vteřin. Pojď poslední. 3, 2 a poslední. 1. Skvělý. Leháme si na záda. Paty nám míří rovně. Zvedáme vlastně část zad. Dlaně vytáčíme ven a budeme se dotýkat pat. Pojď teď. A nezapomínej dýchat. Pro koho je to těžký, klidně si chvilku poleví, nebo se klidně snaží jenom po zemi. Dotýkat, nemusíte být nadzvednuté, ale pojď to vydržet. Skvělý. A dýchej. Je to poslední cvik a pak nás čeká minutová pauza. Jedu, nezastavujem. Vím, že to bolí, vím, že to pálí, ale vydržíme to. Ještě pojď. Ještě nám zbývá zhruba 15 vteřin, tak vydrž. A dýchej. A pojď. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Odpočiň si. Napij se a půjdeme na další sérii. Tak holky, pomalu se připravte, ukážu vám další cvik, bude to poskok, zvedám, poskok, zvedám a hop, hop, jo? Tak, pojedeme zase minutku, připrav se, jdem na to teď. Hop, zvedám a pojď, hop, super, kdo může a má víc místa kolem sebe, klidně jde dál, super, pojď. Hop, zvednu, dýchej, hop, a tam, a zpátky, hop, super, perfektní, hop, pojďte, posledních 25 vteřin, hop, zase kdo chce, pomůže si, dejte si ruce tak, jak vám to vyhovuje, pojď, hop, 10, ještě vydrž, hop, můžem. A pojď ještě jednou tam a jednou zpátky a ještě jednou tam. A máš to za sebou. Půjdem na zem, zase jako kdyby plank, budeme zvedat kolena, to znamená hop a ťuknu zpátky, hop a ťuknu zpátky. Pojďte do toho teď. Nahoře si vydechni. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Chodidla jsou na špičkách. Zvedám pouze trošku nad zem kolena. Ještě vydrž. Vím, že je to těžký. Kdo nemůže, pro koho je to opravdu náročné, holky, zvedne se třeba 3krát.
Nemusíte jet v tom tempu, ve kterém cvičím. Dělejte to tak, jak vyhovuje. Ještě pojď. Super. Dýchej. 10 vteřin. Pojď. A 5, 4, 3, 2 a pojď poslední. 1. Super. Pojď se se mnou zvednout teď a drž. A dýchej. Super. Lehčí varianta. Jsem opřená o koleno a jenom držím. Kdo může, jede se mnou. A drž a dýchej. Skvělý, holky. 20 vteřin. Pojď, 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 pak vystřídáme strany. Dýchej, zvládneš to. 10. 5. A polož. Skvělý. Jdeme na druhou stranu rovnou. Pojď se zvednout teď. A držíme. Zase lehčí varianta. Takhle. Kdo může, drží se mnou prkno. Snažíme se ten bok mít co nejvíc, nejsme takhle, ale opravdu se snažíme vytáhnout nahoru, jak nám to tělo dovolí. Nebo spíš naše síla. Tak pojď. Drž, drž, drž. Ještě můžeš. I když si myslíš, že ne, tak můžeš. Tak to pojď vydržet. A dýchej. Dvacet vteřin, holky. To už uteče jak nic. Vydrž to do konce. Vydrž, vydrž, vydrž. Pojď, pojď, pojď. Pořádně nahoru. Skvělý. Pojď posledních. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Pokládáme. Jdeme se zase zvednout a pojedeme. Ruka, ruka, ruka a zase se vlastně otáčíme ve středu toho těla. Pojď se mnou. Zároveň je to trošku kardiocvik, aby jsme pořád vydrželi zahřáté. Trošku buď volnější v těch kolenou, ať nejseš úplně takhle. Bude se ti v tom líp sedět. Pojď. Hop, hop. Otáčíme bokama, ale vlastně ne takhle, ale pouze tady středem těla. Tak pojď ještě vydržet. Tak, máme před sebou 20 vteřin. Pojď. Ještě vydrž. Hop. Super. Já už ty boky cítím. Doufám, že vy taky. A pojď poslední. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Super. Poslední cvik druhé série. Jdeme zpátky do plenku. Budeme se zvedat a zpátky pokládat na loktech. To znamená, pojď do plenku a pojď se zvednout na ruce teď. A pojď zpátky. Hop. Lehčí varianta. Holky klidně jenom takhle. A vždycky vlastně vystřídáme ruce. Kdo může, drží to se mnou. Plank a prkno. Pojď, pojď, pojď. Snažíme se co nejméně hýbat boky. Co nejméně hýbat boky. Co jsem to řekla, nevím. Nevadí, pojďte. Ještě můžeš. Ještě pojď. 5, 4, dolů 3, nahoru 2 a pojď poslední. 1. Super, užij si pauzu. Máš před sebou poslední sérii.
Tak, pojďte se pomalu připravit na další cvik. Leháme si na záda, zvedáme nohy do pravého úhle, ruce a vždycky kolmo, jde ruka a noha. Tak pojď do toho teď. A jedem. Super. Vydrž, vydrž, vydrž. Perfektní. Dýchej. Super. Ještě vydrž. Půl minuty. Holky, kdo nemůžete, zastavte si, nebo klidně hýbejte jenom nohama. Nemusíte zapojovat i ty ruce. A kdo může, vydrží to zhruba ještě 15 vteřin. Pojď. A pojď poslední. Skvělý. Tak, zase si dáme trošku kardiocvik. Pojedeme hop a hop. Pojď do toho se mnou teď. Hop, hop, hop. Super. Zakopneme a zároveň zapojíme ruce. Tenhle cvik mi přijde jak z nějaký pradávný doby, ne úplně tak pradávný, ale nějaký 90. Tak pojď. 40 vteřin. Skvělý. Pak půjdeme zpátky na zem a budou ti zbývat 4 cviky. Vydrž, vydrž, vydrž. A hop. A hop. Perfektní. Pojď 20 minut. 20 minut, to ne, 20 vteřin. A dýchej. 10. Super. 5. A pojď poslední. Hop. Máš to za sebou. Pojď zpátky na zem. Pojedeme sedy lehy, ale vlastně z úplného lehu až nahoru. Pojď se mnou. Nahoru. Výdech. Nádech. Výdech. Skvělý. Výdech. Máme za sebou 3. set leh. Výdech. Nejdu úplně do švihu těma rukama, opravdu se to snažím táhnout tím bříškem. Ty ruce nám jen tak jakoby trošku pomáhají. Tak ještě vydrž, 20 vteřin. Tak pojď posledních. 5. A 4. 3. 2. Výdech a pojď poslední. 1. Skvělý. Zůstáváme holky na zemi zase. Zvedáme si nohy, tentokrát nejsou takhle, ale jdou trošku níž. Zvedáme ruce a pouze je budeme vlastně natahovat za sebe. Pojď se mnou. Teď. Výdech. Nádech. Výdech. Není to žádný takovýhle rychlý švihání, je to opravdu jakoby cvik, kdy si uvědomujete, co děláte, jdu pomalu dozadu, vydechuju. A zase pojď se natáhnout, ať trošku cítí, že to bříško pracuje. Zdá se to jako lehčí cvik, ale i tak se v tom těle něco děje. Vydechni. Nádech a výdech. Kolik nám zbývá? 20 vteřin. Ještě vydrž. Super. Pojď, pojď, pojď. Pojď poslední 2. 1. A pojď poslední. Super. Pojď se připravit na lokty, na špičky a pojď teď
nádech a vydechni. A nádech a výdech. Lehčí varianta, jsem na kolenou a jenom se houpu pánví nahoru a zase dolů. Kdo může, drží to ze střechy, nadechne se a při zátěži vydechneme. A výdech. Skvělý. Holky, snažím se zůstat vlastně rovná jako prkno, to znamená nepropadnu se takhle dolů, abych se zbytečně neprohybala a neničila si záda. Takže jdeme nahoru, vydechneme si a zůstáváme v takovém vyšším plenku. Ještě pojď. Věřím, že už to cítíš, já taky, ale vydržíme. Super, holky. Posledních 10 vteřin, tak pojď. 5 a 4, 3, 2 a poslední. 1. Skvělý. Máme před sebou poslední cvik. To bude kolo, to znamená, budeme šlapat na zádech. Kdo chce, může si u toho nadzvednout hlavu, aby to bylo trošku náročnější. Lehčí varianta je s položenou hlavou, tak pojď teď, hop. A vlastně hlava nám pouze podpírá, ruce nám pouze podpírají tu hlavu. Nijak netlačí, prostě jenom podpírají. A dýchej. Lehčí varianta, položená hlava na zemi a jenom šlapeme. Ten, kdo může, zvedá, je to poslední cvik a máte to za sebou. Šlapej, šlapej, šlapej. A dýchej. Skvělý. Ještě vydrž. Ještě 10 vteřin, tak pojď. Šlápni do toho pořádně. Dýchej. A je to. Máš to za sebou. Tak, holky. Ten, kdo už spěchá, tak se s ním loučím. Budu se těšit zase na příště. Kdo chce trošku protáhnout to namožený bříško, ještě tady se mnou zůstane. Tak, nádech, výdech, ještě jednou pojď nádech a výdech. Opřeme se o ruku a pojď protáhnout tenhle ten bok. Dýchej. Super, pojď na druhou stranu. Dýchej. Propleteme ruce za zády, vypneme hrudník a pojď pomalu hlavou k zemi, kam tě to pustí. Ještě se vyždímeme, to znamená, ruku si dávám nad koleno, druhou za záda. Snažím se otočit a dýchám do oblasti středu těla. Pojď na druhou stranu. Super. Tak, trošku se pojďte zahýbat v kočce takzvané. Propnu, vyhrbím, trošku zakroužíme. Tak, pojď se zvednout do střechy. Prošlápni si nohy. Pojď zpátky na zem. A pojď si protáhnout bříško. Dýchej. Super. Pojď si lehnout na zem. Zkus se chytit za obě špičky a pořádně se protáhnout celá. Povol. Tak, ještě si dáme protažení nahoře.
úklon pořádný do strany. Svítí mikrofon? Jo. Na druhou. Pojď ještě na hlavu naposledy. Pojď kroužky hlavou. Ještě jednou. A ještě se pojď naposledy celá vytáhnout. Tak holky, přeju vám krásný den. Jste dobrý, že jste to odcvičili. Těším se na příště. Čauky.